dnešním bonusovém Fortnite videjku máme reload mod s Nedrikem, tak dejte like, odběr se zvonečkem a pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan Potřítko, případně můžete kliknout na alkan.shop, když tak prvnitka zdole pod videem, tam najdete můj stylovej limitovaný merch a pojďme se do toho pustit. Hele, Reload Game Mod je něco jako ve Warzonech byl Rebirth Island. Pamatuješ si to? Hrál jsi to? Já jsem nehrál Warzony. Tak seš taky zoomer, přece jenom takovej. Tady je jako zmenšená OG mapa, jo? Jo, je to zmenšená OG mapa, no. A máš tady i starý loot. V tomhle bych mohl dělat customky nějaký. To je takový, že vlastně když mě stream snipenou, tak mi to nevadí, protože se respavnu znova, jakmile. Čiže jeden hráč jako z týmu, tak nás všechny obživí tím, že žije pár vteřin. Je one shot. Nice. Knock. Nice, a ten druhý je one shot. A kam šel? Šel dozadu? Jo, je tady. Dead. Nice. Jakože popravdě mě tenhle mod nějak extra nebaví kvůli těm zbraním. Mě prostě vadí OG zbraně. Cože? Sky Assault Rifle Chapter 2. Kámo, to jsem ještě nikdy nenašel tady. OK. Tak přátelé, dejte like a jedem. Počkej, ty jsi dal snipe? Kámo, 130, prostě na 3 hity. Jaký to má statistiky? Fire rate 6. 37, oh my god, OK, tak to bude bomba. Už to našli, ale já ho vidím poprvý. Ale zase, já nemám prostě rád tenhle game mod, takže ho tolik nehraju, právě kvůli těm zbraním, ale no, jako tohle jsou zrovna dobrý zbraně, jako to docela čubrním. Dead jeden. Nice. Dead. Tady je. Pod náma někde. Proč by sem letěl? Pod náma, no. Knock. Dead jeden. Hej kámo, já ti tenhle skin tak závidím, respektive charakter. Ten Galaxy skin? Jo. Nice, ona už to úplně vzdala. Ne, nevzdala, jenom volala máma na večeři. No way. Tak to je jaký timing? Nemáš tam medkit nebo něco? Nice, já ji knocknu. No kámo, vadí mi, i když je to mytický z chapter 2, tak furt mi vadí, že tam nejsou attachmenty. Kámo, ty attachmenty na zbraních dělají tak strašně moc. Tak jako eliminuješ se, ale ty se tady taky eliminuješ za chvíli. Tak jo, já se dobře ten svůj loot a nevím, co mi to dá. Ne, to je úplně nejhorší brokovnice, já ji tak nesnáším. Nesnáším chapter 1 a 2 zbraně. Chapter 3 už byla lepší. Tam musíme je zabít, oni nebyli dobrý, já jim dával za 20. U mě? 180. Jo. Nice. Ten mě zabil. U mě druhej. Nice. No, kámo, ty jsi je vyklepal sám, tak ty jsi úplně největší frajer. Oni normálně měli korunky darmo žrouti. Kámo, tak tahle se rebootla už tak 50krát. A jí tam snipe. A nebo ne. Má minus spade. Oh, to jsi ty! To by to docela střílí, to jsem nečekal. Tak ještě hraju hry, že jo, jenom defonko. Tady 30 byte. Ale zase. Kámo, ona už by byla 10krát dead. Umri. Tak pojď, respavní se zase. Já si myslím, že frajer... No, frajerka si to hodně užívá. Dead. Nice, hezky. 80? Já možná na něj půjdu. Dostal jsem snipe. Knock. Nice. Máš shieldy, když tak dám pak barrel. Já mám. Krek. Musíme na něj. Já jdu, počkej, já jdu takhle. A jdem na něj, tady jo. Odkází to jo? Jde nahoru tady. Aha. Nice. Spamuju. Crack. Nice. Tohle, jo. To stačí zbraň. Spamovat jenom takhle, prostě jakože klikat. Rychlejš klikat a nemáš recoil. Vyzkoušej si to. To je úplně mega ARko. To je. Jestli chceš, hele, vem si klidně mytický Sky a můžeš mi ho dát a vyzkoušíme si to. Jdem do zóny. Pak můžeme tradenout. Má zero recoil a tím, jak je to z OG kapitoly, tak ty střely prostě sem lítají 100% a nepadají. No, tohle je lepší, 198. No, tohle je další, nice. Jo? Jak může být prostě takovýhle AR-ko lepší? Bacha! Už nemůžeš umřít, jo? Není tu reboot už. Ne, 72, červený skin. My jsme tamhle u sebe. To bílý tamhle ten. Ještě je někde jeden, jo? Jo, tady. Je tady v tom zeleném domečku, jo? Tady je jeden crack. U tebe? Tak já to... 42. Nice.
a tenhle dostal, jo? Já jdu za tebou. To je last! Tak počkej, vyspamujeme ho. Kde? Učíš mi to? Tady přímo pod náma. Uč mi skár. To bílý? 22. Já tuším, kde je. Tady. No. GG. Nice. To jsme my. Kámo, zajímalo by mě, jaký procento máš na Sky Mythic Scar, protože hrál jsem jako fakt hodně, hodně her a nenašel jsem to snad ani jednou. No to je mnou, no. To je to tebou, no. On mě ta hra úplně tě chce zas namotivovat na to Fortnite, tak nám dává superový loot. Kámo, Reload teď hraje 200 000 lidí. A Zero Buildy, normální Battle Royale 244. Kámo, já nechápu, jak ty reloady furt můžou být tak hraný. Mě nebaví hrát dlouhodobě. Jako bylo to fajn vyzkoušet si, ale já bych je nemohl hrát místo teď Battle Royale normálně. Ty zbraně jsou takový suchý. Úplnej nerdík. Ten charakter je druhá lepší Catwoman. Yes. Akorát má nějaký jako takový tiky trošku, když s ním padám v reload game modu. Jo, vidíte, jakože má takový lehký tiky. Tu vodu, já si ji smám vemu. A ona nestřílí, to není ta exotická. Crack. 20 white. Tak. Nice, to seš ty. To bílý, 29. 95. 29 znova. Tady v tom zlevě nevím. A to ty máš někoho. To bílý? Seš ty. A na červeném pingu je další. Týpek je taky na hit. Jdu ti pomoct. Pluje pryč, kámo. Je to vodník. Plave. Crack. Nice. Tam ty máš tracking, to není možný. Trošku mě začíná bavit ten reload mod, jenom kvůli tomu, že tady jsou special zbraně. Jakože ty zbraně mě fakt nebaví, ale drží mě tady ty unikátní zbraně. Jako mytiky a exotiky. Oni jsou takový, ty. 59 minus. A? Jdeš jenom nešadu já. Pojď za mnou, no. Crack. To jsi ty. Dostal jsem záda. Tak. Nice. On se musí respavnout. Ještě další tady. Tady jsou když tak metky ty. Jo, můžeš být. Já mám jeden na zápas, já jsem dead. Ne, pojď ke mně. Tady za tím stromem, jo? Já jsem low, 27. Healuju se. Tak. Nice. A další u mě, další. Zatím za tebou, jo? Jo. Máme na mém tu. Jo. Tak. Nice. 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 Já jdu shockwavem. Nice. Knock. Nice. Rebuild bude končit, jo? Za minutu a půl. Tak jo, vidím. 28. No, skočí ti na hlavu možná. 36. Já mám 0 matra, asi jsem dead, my fightíme úplně někoho jinýho. Dead? Nice, oba? Squad wipe. Jednoho jsem zabil. Au, tam ty druhý, asi toho druhýho, no. Já jsem Scar je hrozně nepřesnej, ale... Že jo, kámo, tenhle Scar v téhle sezóně, chapter 5, je úplně insane oproti tomuhle. Tohle je historicky nejlepší Scar. 70 minus. On je low hodně. Já jsem se do něj nebyl schopný trefit, protože tam je strom. Jo, tyhle stromy jsou taky jaký, no, že... A zase do nich se můžeš schovávat. Nice. Podlutil pryč. 50. Bad. Kámo, tohle AR-ko je dobrý, jak šili. Právě jsem netrefil dozad ani jednou tím Scarem, už nesprejuju nikdy. Kámo, tak vem si pak combat AR-ko, to je milionkrát lepší. Já nechápu, jak může být takhle přesný, to si vůbec nepamatuju, že bylo tak moc přesný. Je one shot. Měl zpravdu. Nice. Já se potřebuji healnout, ale já už tady zdrápe. Do prčic! Dostal jsem snipe ze křoví, kámo, a nemůže se trefit. Oh, trefil se. Je to na tobě. To musíš vyhrát. Kámo, ty máš 10 kilů, já mám 3. No taky dobrý, ale přispěl si, aspoň trošku. Cítím se jak ostuda, jdu si loknout FPSka. Oheň, obestav. Jo. Ty hraješ dobře. Ještě tam něco je ve mně. Ještě tam něco je? Tahle brokovnice je blbá, jo? Furt nemáš přebyto. Já vím. Vyhrá jenom 5 vteřin.
O můj bože, Nedriku! Nice, oni se vtejkujou. Ale dobře. Nice, jedna ve dva, jo? Jsi jedna ve dva. Nějaký druhý Martin. Já si nemám sprint nastavený ze základu, jako. Nice, oni nemají shieldy, podle mě. Ani jeden nemá shieldy, kámo. Oba mají low. Kámo, to se střílí na kompu za 180. To je on! Ty vole, to jsou edity, kámo. Maj. Hej, ty jsi borec. Ty jsi borec. Jerry mě splitnul, kámo, tak budeš hrát se mnou turnaj teď ty. Oni je dobrý, bavilo mě to. GG.